Nedávno jsme koupili takovou zemědělskou usedlost, spousta oprav, takže na sklep došlo až dneska. A co jsme tady objevili? Chtěl bych vám ukázat, jak je možná, nebo jak houby dokážou si najít svůj životní prostor. A úplně neuvěřitelná věc ve sklepě, nám roste hřib žlutomasý, neboli taky babka. Taková raritka ze zdi, ze stropu. Jo. Je tady v celku vlhko i chladno, takže jenom taková raritka, jak jsou houby přizpůsobivé. Jinak vedle sklepa roste velká lípa a prorůstají sem ze spoda kořeny, takže i taková symbióza zřejmě s lípou je to možný. Takže fakt taková pěkná raritka ve sklepě pěstovat si houby. I když se nepěstujeme, ale rostou sami od sebe.